Ahoj, děti. Jsme na straně 22, nadepsané B11, a budeme pokračovat druhým cvičením. Jaké, že je tady zadání doplň? Mhm. Doplnit chybějící čísla tady do těch pyramid. Tak a platí tam to pravidlo, že dvě spodní cihličky, tak třeba si vyberu tady. Ano, jejich součet napíšeme do té cihličky na, nahoru. Tak, takže 2 plus 5 rovná se 7. Tak to jsme začali tou první pyramidou. No a jak to uděláme dál? No tak tady můžu využít téhle trojice, protože tady je to jednoduché. 9 plus 7 rovná se 16. Děkuji. A tady dole budeme uvažovat trošku jinak. 9 rozložíme na nějaké číslo a 2. Vy si to můžete představit jakože je to ke kterému číslu přidám 2 a to se musí rovnat 9. Víte, že si to můžete říct i takhle. Prostě to vememe 2 a kolik chybí, jo? A kolik chybí do 9. Tak 2 a kolik chybí do 9, Jednoduchá otázka. 7. A teďka tady vidíte kontrolu. 7 plus 2 rovná se 9. Tak, první jsem vám ukázal. Zkusíme, jestli to máme dobře. Jo, svítíme tady zeleně, no a ty ostatní svítily červeně, protože tam nic není, a protože to tam doplníte samostatně. Přerušte si video a potom za chvíli porovnáme řešení. Výborně, jdeme na další pyramidu. 9 rozložíme na něco a 6, takže já si můžu říct, že to je 6, a kolik chybí do 9? 3. A dál už to je jednoduché. 6 plus 2 rovná se 8. 9 plus 8 rovná se 17. Tak, a tady, aha, hmm. Tak začnu tady ze spoda. 9 rozložím na něco a 1. 1 a kolik chybí do 9? 8. Tady nemůžu nic, musím tady. Aha, 11 rozložím na 9 a něco, takže si řeknu 9 a kolik chybí je do 11. 2, 9 plus 2 rovná se 11. Jo, a tady rozkládám dvojku na 1 a 1, to si ani nic nemusím říkat. Tak, co tady? Hm, asi to vemu od zhora, to vypadá nejjednodušší. 9 plus 9 rovná se 18, takže tady je nahoře 18. 9 rozložím, jo, buď na něco a 1, nebo na 1 a něco, a to něco bude 8. 8 plus 1 rovná se 9, 1 plus 8 rovná se 9. Tak, tady to je doplněné. Jedničku rozložím na 1 a 0 a 8 rozložím na 0 a. 8. Tak, kontrola, svítím. A vy? Výborně, vy to máte určitě také všechno dobře. No, tak to jsme si zopakovali počítání v pyramidách.